Požár lesní polní porost tráva, Bělčice, Újezdec, hoří pole, rychle se šíří do lesa. Ze stanice Blatná vyjíždí Tatra Terno a Tatra 148. Vzduch máš zaplý, jo? Máš to zaplý. PCB 100, zdehasty 271, zkouška spojení příjem. PCB 100, zdehasty 271, vyjíždíme požár, Újezdec, počet 1 plus 2 příjem. Chcete jít druhou cisternu? Přesně tak, jestli můžete vem tady druhou cisternu, jsou tam dvě místa na jich od kostela od ulice. Nasažen pole ULC. Zprávě jsem rozumně, vyjíždíme teda oběma cisternama všem. Tady 121, vemte to, ujezdy u kapličky na horku a to je podél rozteklý vody, to najdete. Rozuměl jsem tě vrátil. Do Bělčic a doleva. Korona má kvůli vrtulníku.
Nahoru Václave, jo? Čau, čau. Tam jsou plameny, tam hoří ten les. Všechno špatně. Hele, na huťák, na huťák, na hráz. No někde tam, ale musíte tam najít místo, aby si sednul, on si potřebuje sednout. Tam si nesedne na hrázi. Taky někde najděte místo, kde si sedne. Na louce, na louce vedle. No, tak tam najděte místo, když už jsem tam posílal jedny. Jo, takže jsi napřímo, když tak si voláme, jo? Jo, dobrý. Víš, jo? Takže zpátky. Zpátky do toho, do Újezdce. To je tady do kudy asi, ne? Jo, zpátky do Újezdce a pojedeme na hráz přes to vememe asi za den. No, za den. Za den na tou spojovačku. No, no.